středová souměrnost. Váš úkol je najít obraz trojuhelníku ABC ve středové souměrnosti se středem S. Co to znamená v praxi? V podstatě vezmeme každý z těch vrcholů trojuhelníku a přehodíme ho přes to S. -ko a tam potom najdeme ten obraz, který bude zrcadlově obrácený, zrcadlově převrácený. Tak, jak přehodím ty body? pod A spojím pomocnou čarou, takže jenom čárkovaně ten C se středem S a protáhnu to ještě na druhou stranu za to S. -ko. Vždycky se to přehazuje přes S, takže musíte jít přes S. Tak, jakmile mám tu pomocnou čáru hotovou, tak potřebuju kružítko. To kružítko zapíchnu do SK. O, roztáhnu ho tak, abych měla přesně vzdálenost od S k A. Takhle, do Ačka. A teď ho takhle překlopím, přenesu na druhou stranu. A tady budu mít obraz toho bodu. A napíšu tam čárku, protože to je jeho obraz. Takhle přenesu všechny ty body. Takže přenesu bod B, zase spojím Bčko s Skem. Přehodím ho na druhou stranu, zapíchnu kružítko do S, abych ho mohla přenést, roztáhnu k tomu B, přenesu na druhou stranu, označím bez čárkou a ještě to samé udělám s C, takže pomocná čára spojnice C a S protáhnu za S, zapíchnu do S, roztáhnu kružítko do C a přenesu na druhou stranu. Tak, tady jsem se trefila zrovna úplně mezi ty pomocní čárky, tak tam si tu, ty dvě čárky spojím, abych věděla, kde přesně mám ten bod. Tak, a tady bude C s čárkou. No a teď, protože původně to byl trojuhelník. Tak já teď to taky spojím a spojuju ABC a vyjde mi úplně stejný trojuhelník jako byl na začátku. Jenom bude zrcadlově převrácený. Tak tohle. Je obraz toho mého původního trojuhelníku. No a teď ještě tady jeden mám nachystený. Jak se to dělá, když to S leží přímo na jedné z těch stran, nebo může ležet i uprostřed toho trojuhelníku, Je to jedno. Pořád funguje stejný princip. Takže vezmu bod, přehodím ho přes S. Takže z A, pomocná čára přes S. -ko. Kružítkem přehodíme. Co mi to tady nevešlo, tak to tam spojíme, ty poslední dvě čárky, aby jsme věděli, kde ten bod je. Tak, a teď koukejte, B. Já bych měla spojit B s S a přehodit na druhou stranu. Já už to tam spojený mám, takže tam už žádnou pomocnou čáru dělat nemusím, jenom si to naměřím, kolik je to k tomu B. Takhle. A přehodím na druhou stranu. Takže obraz toho bodu B leží přímo na tom původním trojuhelníku, no a teď musím přehodit C, takže bych spojovala C, S, to už spojený taky je, jenomže já vidím, že budu přeházovat docela velký kus a tady už mám jenom krationkou e, tu čáru, takže tady protáhnu čárkovaně, nastavím si to tam a zase stejně to funguje, jo? takže zapíchnu do S, naměřím takhle do C, přehodím na druhou stranu, tady vznikne bod C s čárkou a zase to spojíme. A teď výsledek, část toho trojuhelníku se bude dotýkat toho mého původního trojuhelníku. Koukejte, ta, tohle je ten nový. A protože to S leželo na jedné z těch stran, tak se část té strany tam dotkne s tím zadáním. Tak, jo, takže takhle funguje středová souměrnost.